Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 39: sčítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10. To je vysvětleno na úvodním žlutém rámečku. Sčítání pomocí rozkladu, znázorněno na číselné ose a ještě znázorněno pomocí peněz. Pojďme se podívat na video. Tam je to podrobněji. Tak, číselná osa a příklad 28 plus 24. 28, vyhledáme na číselné ose zde, plus 24. Rozložíme na desítky a jednotky. Co s tím uděláme? Postupně to přičteme. 28 plus 20 plus 4. Ukážeme si to na číselné ose. 28 plus 20 plus 10 plus 24, 48 nyní plus ty jednotky, plus 4. 48 plus 4 rovná se 52. Pozor, tady bych chtěl upozornit, 8 plus 4 rovná se 12. Přecházíme tady tu desítku plus 2 do 10 plus 2. Za desítku, takže 48 plus 4 rovná se 52. Pokračujeme dál. Stejný příklad, ale znázorněný penězi. 28, 2 desítky, 8 jednotek plus 24. Opět 2 desítky, ale 4 jednotky. Sečteme to dohromady. Nejdříve všechny desítky a potom všechny jednotky. Tak s desítkami není problém, ale jednotek zde máme 12. Takže 10 jednotek vyměníme za 10 korunu a máme jich již 5, takže to bude 50 a dvě jednotky zůstaly 52. Tak, ještě jednou, zde máme vysvětleno pomocí rozkladu, ukázáno na číselné ose a ještě znázorněno na penězích. Takže se vrátíme a podíváme se hned do prvního cvičení, kde si to vyzkoušíme, ale nejdříve si přečteme zadání. Vypočítejte, Zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 80. Takže větší než 80, ale až něco vypočítáme. Tak sloupeček A. 70 plus 10, 70 plus 1 desítka, 80, takže 70 plus 10 rovná se 80. Tady je vlastně stejný příklad, jenom tady nám přiblo 6 jednotek, takže 76 plus 10. Přidáme pouze ty jednotky. Je. 86, no a 76 plus 16 vypočítáme pomocí rozkladu. 76 plus 16 rovná se 76, rozložíme druhý, druhého sčítance na 10 plus 6. Tak, 76 plus 10 rovná se 86, to jsme počítali tady. A ještě ty jednotky plus 6 rovná se. 6 plus 6 rovná se 12, takže budeme přecházet desítku. 86 plus 6 rovná se. Ano, 96. Zapíšeme a zkusíme ještě jeden sloupeček. 40 plus 40 rovná se. Ano, 80. 49 plus 40. 89. A 49 plus 47. Tak, a teď mě napadlo, že bychom to mohli zkusit ještě jiným způsobem, jako kdybychom to počítali na penězích. Takže máme příklad 49 plus 47, a na těch penězích jsme dali nejdříve dohromady desítky, takže desítky tady odtud je 40, a tady odtud také 40. A nyní jednotky. Tady ještě plus 9 a tady plus 7. Takže 40 plus 40 tak rovná se 80. 9 plus 7 rovná se 16. Takže 80 plus 16 plus 10, 90, 96. Došli jste i tady ke stejnému závěru? Pokud ano, tak máme další způsob, jak můžeme vypočítat. Sčítání dvojciferných čísel. Tak, ale my tady máme ještě něco kroužkovat větší než 80. Tady 96, 89, 96. Pro jistotu, jako vždy, řešení máme to správně. Tak, puste se do dalších sloupečků, no a procvičujte sčítání dvojciferných čísel. Já vám věřím, že to dokážete.